Hezký den, dámy a pánové, dnes je úterý 16. června. Mikrofon vás za společnost X-Ray Broker zdraví Jaroslav Brichta. Včerejšek byl docela zajímavou seancí, ne ani tak proto, že by snad byly zveřejňovány nějaké úplně klíčové fundamenty, ale hlavně kvůli té price action, kterou jsme viděli na amerických akciových indexech, které teda ten týden začaly docela nervózně, když jsem mluvil na ty futures, jsme zahájili tu seanci gapem o nějakých, já nevím, 2,4%, respektive to nejsou futures, tohle je přímo ten index, ale v podstatě od toho low nám ty indexy začaly docela pěkně růst a dostali se do zelených čísel. Aniž by v podstatě byla zveřejněna nějaká zpráva, která by měla těm indexům výrazně pomoci. Takže na tom trhu se začíná, zdá se, ta nervozita trochu obracet. V pátek jsme dokázali tu seanci potom silné čtvrteční výprodej uzavřít výše. V pondělí to medvědi znova zkusili, každopádně byli velmi jako razantně odmítnuti a když se podíváme dnes na ty futures, tak v podstatě aktuálně 1,3% S&P 500 v plusu, Dow Jones 1,7%. Takže jestli tohle jako měla být ta korekce a těch toho prudkého růstu, kterého jsme byli svědky v těch minulých týdnech, tak jestli tohle má být všechno, tak se trošku obávám v ozovkách, obávám toho, že bychom mohli být svědky nějakého dalšího růstu na akciových indexech. A samozřejmě uvidíme, jak to bude vypadat v těch nadcházejících dnech, ale zatím teda jako býci nepředvádí úplně nějak teda medvědi nepředvádí nějak jako exkluzivní sílu. No uvidíme. Uvidíme, co přinesou ty nadcházející dny, ale samozřejmě těch důvodů k výprodeju tam určitě pár je, pořád se řeší druhá vlna covidu, řeší se samozřejmě americko-čínské vztahy, ono se něco objevit může, ale zatím se nezdá, že by ty věci staly na nějakých úplně silných, nebo že by ty výprodeje staly na nějakých úplně silných základech. Uvidíme, co bude dál s covidem, to je asi klíčové téma momentálně. Ty počty nakažených znovu aktuálně zrychlují ve více než 20 amerických státech, takže samozřejmě tohle je potenciálně problém. I když je docela zajímavé, jsem narazil včera na jedno video na CNBC, já jsem si tady nechal ten screen, jo, to je ono, kdy tady se právě zaobírají tím, kde ty počty nových případů rostou, tohle je nějaký 7-denní průměr. Vidíte, že Northeast a Midwest, to znamená tohle hlavně New York, tam je dost výrazné snížení a v podstatě ten veškerý růst, který momentálně sledujeme, je především na jihu a také na západě. No, jsou ty Texas a státy kolem něj, tohle je Kalifornie, státy kolem. Takže tohle je, zdá se to, jak říkáme, epicentrum, přičemž tady v podstatě ty počty nakažených, nechci říct, že dlouhodobě rostou, v podstatě od toho dubna, ale od toho dubna vidíte, že tady jsme nebyli svědky nějakého snižování nebo poklesu, takže těžko teď se bavit do nějaké druhé vlně, která by spadla z čista jasna. Prostě tady ty počty byly relativně nízké a teď se postupně začínají zvyšovat. Nevím, uvidíme, jestli opravdu na západě ty počty byly relativně nízké dlouhou dobu, takže těžko říct, jestli se jedná o druhou vlnu, nebo pořád jsme v té první vlně, která je pomalejší. To všechno ukáže až čas samozřejmě, ale to, co se je právě na tom Northeastu Midwestu, je docela příznivé. Tady je to trošku negativní. Potřebujeme víc dnů na to, abychom to celou si to asi vyhodnotili, ale tohle samozřejmě je případné další riziko pro ten vývoj na finančních trzích. Jinak, co se týče nějakých dalších zpráv během včerejška, tak zaujaly informace o tom, že Čína uzavřela část Pekingu
poté, co se objevil koronavirus mezi návštěvníky jednoho z tamních tržišť a poté, co počet nakažených v neděli vzrostl rekordních 80 osob, takže samozřejmě ty lokální ohniska nejen ve státech, ale v podstatě všude budou pravděpodobně se objevovat čas od času a ty lokální karantény, to bude asi něco, na co si budeme muset v těch nadcházejících měsících zvyknout. Co mě zaujalo, tak to byl tenhle ten článek na Wall Street Journal, podle kterého Kudlow uvedl, což je vlastně poradce amerického prezidenta, uvedl, že dodatečných 600 dolarů týdně k podpoře v nezaměstnanosti brání návratu lidí do práce. Já jsem se o tom bavil dříve tady. Součást toho finančního stimulu je to, že Američané dostávají jednak svoji standardní podporu nezaměstnanosti, což je v průměru nějakých 350, 380 dolarů týdně. A k tomu dostávají ještě 600 dolarů týdně od americké vlády. To jsou týdně peníze, to je docela dost peněz. Takže Kudlow uvedl, že to brání k návratu do práce a navrhuje jeho zrušení. A případně nahrazení menším příspěvkem pro lidi, kteří se vrátí do práce. Takže tohle je určitě docela zajímavá informace a možná není náhodou, že to přichází taky v momentě, kdy jsou v Americe, v těch amerických městech ty protesty, protože já myslím, že jim je jasné, že samozřejmě lidi, kteří nemají práci a jsou na, mají tyhle ty benefity, tak nemají nějak důvod si momentálně práci hledat, no tak demonstrují, že jo, někteří z nich. Takže možná trošičku taky snaha, jak zmírnit ty demonstrace, jak je vyhladovět ty demonstrující. Takže tohle uvidíme, co bude s tím, jak se bude dál vyvíjet. To určitě i Fed třeba uvedl, že tohle je jeden z důvodů, proč se lidi momentálně nechtějí vracet do práce. Protože na té podpoře prostě mají velmi slušné peníze. Dále, zajímavá informace taky, včera Spojené státy umožní domácím společnostem spolupracovat s Čínou a s čínskou společností Huawei. Takže tohle trošku pomohlo některým těm americkým akcím. Včera jsme se dočkali také Empire State Manufacturing Indexu, což je index Fedu, který měří výrobní aktivitu ve státě New York a docela příjemné překvapení, když vlastně za červen ten index z nějakých minus 48,5 klesl na minus 22 bodů, čekalo se minus 30, takže docela dobré zprávy. Mimochodem, když se budeme bavit o těch překvapeních, které momentálně některé ty americké čísla nabízejí, tak Citigroup zveřejňuje svůj, říkají tomu Surprise Index, index překvapení, a který v podstatě mapuje to, jak moc americké makro překonává nebo podstřeluje většinový konsenzus a v případě tohoto indexu opravdu, když to máme trošičku do minulosti, ty data aktuálně začínají výrazně překonávat konsenzus. Takže po tom kolapsu, kterého jsme byli svědky v březnu, v dubnu, teď podle tohoto indexu výrazně pozitivní překvapení, což v podstatě znamená, že by teď to makro, které přichází v Americe, z Ameriky, mělo ten svůj konsenzus i nadále překonávat. Samozřejmě uvidíme, jestli tomu tak bude, ale tohle je asi nejvyšší číslo. V podstatě se podíváme na maxima. No, to je v podstatě nejvyšší číslo od doby, kdy ten index byl vytvářen. Takže jen taková zajímavost. Včera ten MPS je samozřejmě dobrá zpráva, která taky částečně asi pomohla tomu sentimentu na finančních trzích. Jinak trošku z korporátní sféry, Walmart se údajně chce spojit s Shopify a otevře u nich vlastní marketplace. Shopify akcie reagovaly včera docela pěkným růstem, nějaké 4%, jestli se nepletu, nebo možná i trošku více. Demokraté požadují po šéfech největších bank amerických, aby podali informace o tom, jak přerozdělovali finanční prostředky v rámci toho Paycheck Protection programu, což byl program, kterým americká vláda chtěla zajistit, aby zaměstnavatel nepropouštěli, že v podstatě jim hradila
hradila platy zaměstnanců. Objevují se totiž spekulace, že banky preferovaly velké na sebe navázané společnosti, svoje kamarády prostě před malými společnostmi. Tohle smrdí pěkným průšvihem. No, pokud se to prokáže, tak samozřejmě pro banky, které by tímhle tím byly usvědčeny, tak to nebude moc, moc příjemná záležitost. Takže na tohle bacha, případně pokud máte nějaké investice v bankách, mrkněte na to, které banky třeba, sledujte tu aféru, tam se může táhnout relativně dlouho. Dohoda o Brexitu má údajně docela slušnou šanci na uskutečnění. Dnes ráno jsem se to četl na Bloombergu. Podle Bruselu Johnson je ochoten udělat kompromisy a i sám Johnson uvedl, že by mohla být tato dohoda připravena už v průběhu příštího měsíce, takže možná trochu dobré zprávy, co se Brexitu týká. Možná COVID trošku urychluje celou situaci. Hodně se řešilo, jestli se dočkáme zase nějakého toho prodloužení té doby na to, než Británie vystoupí, ale Johnson to zřejmě chce dělat prostě nadále velmi rychle, takže možná nás čekají nějaké dobré zprávy, uvidíme. No a potom ještě další věc, která dnes ráno pomáhá trošičku zlepšovat tu situaci na trzích, tak je informace o tom, že Trumpova administrativa připravuje fiskální balíček v objemu 1 bilionu dolarů, který se má zaměřit hlavně na investice do infrastruktury a také 5G sítě, zasíťování v nějakých těch vesnických oblastí nebo těch vzdálených oblastí. Takže zdá se, že další fiskální balíček by mohl být na cestě. Samozřejmě uvidíme, jestli to projde přes sněmovnu reprezentantů, kteří ovládají demokraté, ale oni taky, ty se sem dopletu, chtěli investice do infrastruktury, takže tohle by to vždycky mohlo mít šanci na schválení. No a to je věc, která dnes ráno trošku pomáhá právě těm indexům. Vidíme, Amerika už zase trošku zrychluje, Evropa taky velmi na tom slušně, takže vypadá to, že ta úterní seance by mohla začít poměrně optimisticky. Když se ještě podíváme na tu Asii, tak Asie je dnes ráno Nikkei 3,8, Hang Seng 2,9, takže i Asie nám docela pěkně roste. Pojďme se mrknout na to, co nám vyvádějí jednotlivé měny. Samozřejmě ten risk on efekt, který zase začal v průběhu té včerejší americké odpolední večerní seance, tak pomáhal těm rizikovějším měnám, dostal trochu potlak zase americký dolar, že euro dolar v podstatě je zpátky na nějakých 1,1330, vrací se na ty úrovně, kde byl koncem minulého týdne, libra rovněž silnější na americkém dolaru, Japonec vůči dolaru včera stagnoval, tady dolar trošku koriguje ty své dřívější ztráty, ale zatím většinu těch ztrát si udržuje. Kanaďan silnější vůči dolaru, Australan silnější vůči dolaru, Novozélanďan také, takže žádné velké překvapení vzhledem k tomu, co se dělo na těch akciových indexech. Zlato po včerejšku rovněž trošku kotrmelec udělalo, potom co se výrazně propadlo až na 1700 dolarů, se vrací zpět na 1728 a stříbro na tom bylo plus minus podobně, aktuálně nějakých 17 dolarů a 30 centů. Drahé kovy v těch posledních týdnech, v měsících v podstatě velmi stabilní, když se na to podíváme, tak si ty své pozice docela v pohodě udržují. Ropa se taky trochu vrací zpátky, VTIčko 36,80, Brent nějakých 39,50. A podíváme-li se třeba i na krypto, tak Bitcoin je trošku zpět, no, tak ten gas ten se drží, no, a rostl také jihoafrický, pardon, respektive včera trošku vyklesal také USD ZAR. Takže co se tohle týká, asi žádné velké překvapení vzhledem k tomu, co se dělo na akciových trzích. Pojďme se podívat ještě tak trošku na něco dalšího, třeba co nám dělali bondy během včerejška. Tady jsme taky byli svědky růstu výnosů, jsme zpátky na nějakých 3/4% v případě amerických výnosů a VIX nám pravděpodobně taky asi trochu klesl, ano, 34,5, ale pořád je poměrně vysoko. Někdo tady v pár komentářů zpátky v těch mojich diskuzích uváděl, že ten jeho výhled počítá s tím, že akcie porostou, ale budou i nadále velmi volatilní. Což si myslím, že je určitě docela zajímavá myšlenka, která
by úplně v pohodě mohla být prostě realizována, jo. Vzhledem tomu, jak obrovská podpora ze strany vlád a centrálních bank na ty trhy teče, tak těžko asi si představit nějaké úplně velké korekce, hluboké býčí trendy, ale to, co se odehrálo právě třeba v ten pátek, nebo ve čtvrtek vlastně, kdy se ty akcie propadly prostě z ničeho nic, nějakých, nevím, 6 nebo 7%, nebo kolik to bylo, tak to si myslím, že ta situace se třeba klidně může zase někdy v budoucnu opakovat, ale pak se z týdnech si třeba začnou vracet zpátky na ty své původní úrovně. Takže v pohodě by takový scénář do budoucna mohl. Jo, tady máme ty futures, vlastně tady vidíte krásně, jak během toho včerejška dnešního rána už jsme umazali zhruba polovinu těch ztrát, které jsme celkem nabrali. Tak. Je to všechno ode mě asi, a ne, ještě ne, pojďme se vlastně ještě podívat na to, co nás dnes čeká, protože dnes tam máme pár zajímavých věcí, určitě bacha na data z britského trhu práce, které budou zveřejněny v 8 hodin. Nevím, proč poslední dobou ty data z Británie přichází v 8 ráno, vždycky přicházely v 10.30, ale teď z nějakého důvodu to chodí takhle brzo ráno. Potom tam, kde máme maloobchodní prodeje, to může být hodně zajímavé, už jsem se o tom bavil včera. Čeká se docela solidní odražení se od těch rekordně nízkých dubnových úrovní, takže 7,9% plus, přičemž 5,5% má být core, respektive ty jádrové prodeje. No a potom v 16 hodin bude mluvit ještě za Fed Jerome Powell. Měl by to jedna z jeho projevů před americkými zákonodárci Senátní bankovní komise. Takže tohle může být potenciálně docela zajímavé. Uvidíme, jestli Pavel bude chtít trošičku se více rozpovídat na téma případné další podpory americké ekonomiky, řízení výnosové křivky, to ty věci. Pokud by se trošku o tom mluvil, bavil, tak by měly mohly být zajímavé, přičemž asi netřeba se domnívat, že Pavel bude se snažit to udělat cokoliv jiného, než ty tady výrazně podpořit. Takže uvidíme, jestli tam třeba bude nějaká pozitivní reakce nebo nikoliv. No a to je asi všechno. Všechno k tomu dnešku. Takže pojďme se podívat na vaše dotazy, které jste mi zanechali pod mým včerejším ranním komentářem. Takže dobrý den, měl bych dotaz ohledně vzdělávání v investování. Existuje například něco jako CFA pro amatérské investory? Předem děkuji. Tomáši, asi ne. Nebo já o ničem takovém nevím. Jste v tom sám. Jo? A myslím, že každý je v tom sám. Musíte se vzdělávat prostě sám. On jako investovat vás asi nikdo nenaučí. Jo? Pokud někdo bude říkat, že vás naučí investovat, tak bych byl velmi opatrný. Čtěte. Vzdělávejte se sám, sledujte videa na YouTube od zajímavých investorů, kteří mají nějaký něco za sebou a mají prokazatelný, prokazat, nebo jsou prokazatelně úspěšní, mají nějakou historii. To jsou věci, které si myslím, jsou dobré číst. Prostě od lidí, kteří už jsou zkušení a mají track record. Prostě, jo. Tady bych já osobně začal. Jinak, jakože byl nějaký seminář, nějaký kurz. Nějaké základní věci samozřejmě se dají, jo, to neříkám, že ne, prostě i třeba co děláme my, co dělají kluci u nás na Salesu, si myslím, že jsou super, super materiál pro úplné začátečníky, když chce začít, a tak rozhodně tyhle ty věci jsou k dispozici, ale takové to úplně finální, jakože že by vás naučili, takhle se to dělá dělat a takhle prostě budete vydělávat. To si myslím, že nic takového není. To by bylo moc jednoduché. Jak je možné, aby akcionáři vykoupili celý objem obchodovaných akcí na trhu nějaké firmy? Je to v reálu možné? A co by se stalo, kdyby to vykoupili a nikdo z nich neprodával? To by cena zamrzla a nikam se nepohla, děkuji. Tak teoreticky by to samozřejmě být možné mohlo, ale nikdy se to nestalo a pravděpodobně se to nikdy nestane, protože vždycky bude někdo, kdo za nějakou cenu tu akci prostě bude chtít prodat. Jo? Prostě pokud já bych teď šel do nějaké malé akcie a rozhodl si, že koupím všechno, tak mě to stalo hodně, hodně peněz, protože ta poslední akcie, kterou bych nakoupil, ta by byla velice drahá.
Jo, na tom trhu jsou nějaké čekající příkazy. Pokud vykoupíte ty knihy, tak je potřeba uvědomit si, že ty poslední čekající příkazy jsou hodně vysoko na to aktuální cenou a navíc pokud bych se snažil všechno vykoupit, tak velmi pravděpodobně by se tam objevily další prodejní příkazy, další čekající příkazy, které by mě tu cenu poslaly strašně vysoko. Takže vlastně před tím vykoupením vám velmi dobře bude bránit ta samotná cena, která bude hodně, hodně vysoko. A samozřejmě teoreticky, pokud by se něco takového stalo, tak ta cena by zamrzla. Prostě pokud by nebyl žádný prodejce, tak cena by neměla kde se pohybovat a v podstatě by zůstala asi na té poslední prodejní ceně. Jo, to by byla ta cena tam, a tam by se pohybovala do strany celou dobu. Tak, dobrý, můžete prosím blíž vysvětlit, z čeho se vypočítává VIX? Někdo ho prý obchoduje, chtěl bych ho zkusit obchodovat přes opce, ale nevím přesně, jestli se chová jako klasická akcie, nebo co tvoří jeho cenu a cenu opcí. Tak VIX, když se podíváme třeba na opce na S&P 500, tak každá ta opce má svoji vlastní implikovanou volatilitu. Jo? Tohle jsou opce na S&P 500 a vidíte, že implikovaná volatilita opce, což je kolka se strikem na 3055, má v uvozovkách VIX na 35,87. Tohle je shodou okolností ta opce, respektive ty opce, které jsou s tím strikem nejblíže k té aktuální ceně, která je 30, 3066, tady to je 3055. Ne, tak pardon, tak tohle je ta opce. Tahle je ta opce, která je v podstatě nejblíže strajku a tohle je ten VIX, který vy vidíte na tom spotu. Jo? Samozřejmě, že když půjdeme s těmi strajkami trošku dál, třeba 25 strajků se podíváme, jo? Tak ta implikovaná volatilita se mění. Jo? Ty opce, které mají... Ježišmarja, co jsem jako udělal. Vteřinku. Když se podíváme na ty strajky, tohle je nejbližší kontrakt a 25 strajků, tak strajk na 3000 má implikovanou volatilitu 38. Jo? Přičemž, když půjdeme na ten strajk na 3125, má implikovanou volatilitu 32. Jo? Takže ta opce, která je pod tím strajkem, je, řekněme, čím více jste pod tím strajkem, tím více je volatilní. Ale ten střed je ten VIX, na který se díváme v platformě, respektive v platformě se díváme na futures, na ten spot, o kterém se tady bavím. No, máme 50 strajků, tak uvidíte, že tady jsme dokonce na 42. Jo. Každá opce na každý instrument má svoji implikovanou volatilitu a z toho to je důležitá proměna pro samotné ocenění té opce. No. Když se podívám třeba na nějakou akci, já nevím, nějakou, co se hodně hýbe, třeba Hertz. Schválně, jo. Mají Hertz? Tak tady jsme s implikovanou volatilitou na nějakých 500. Samozřejmě ta akce je všude možně se pohybuje, takže ta implikovaná volatilita je úplně jinde. Ale toto je velmi důležitá informace pro ocenění té opce, kdy cena té opce díky tomu, jak moc se může ta akce hýbat, tak cena té opce samozřejmě bude vysoká. No. Kdyby byla vlastně takhle vysoká volatilita na S&P 500, tak ty opce na S&P 500 budou extrémně drahé porovnání s tím, kde jsou teď. Jo, takže to je v podstatě proměna u opcí a v podstatě to číslo u S&P 500 je v podstatě VIX. Jo, snad jsem to trošku vysvětlil. Samozřejmě VIX se nechová ani náhodou jako akcie. Jo. VIX je extrémně volatilní. A ta volatilita v podstatě velmi často roste, zejména v situaci, kdy S&P 500 jako takový klesá. Vy vidíte, že jsme šli z nějakých 13 do nějakých 80 během v podstatě pár týdnů. Díky koronakrizi. Tak, dobré ráno všetkým. Miroslav, chtěl bych vás poprosit, zda byste mi viděl doporučit nějakou knihu, učebnici,
které, jsou podrobnější vysvětlené denní data z kalendáře, index spotřebitelských cen, výroba, služby, úrokové sazby a tak dále. Tak tady vám Jarda doporučuje nějakou knihu, kterou já neznám. Každopádně já žádnou takovou knihu neznám, a jestli něco takového je, ale pokud vás zajímají tyhle ty věci, tak když půjdete na Forex Factory a rozkliknete si třeba dnes ty malé obchodní tržby tady, jo, tak se dostanete přímo na ten report. Jo, dostanete se přímo na ten report, který třeba byl ten poslední, to je tady tenhle, jestli se nepletu. A tady se můžete podívat na ty informace, k tomu. U každého reportu vás Forex Factory odkáže tam zpátky a tady si můžete přečíst jak v podstatě všechno o tom reportu jako takovém. Jo? Pokud vás zajímá to, jak trh reaguje na ty reporty a tak dále, tak nic takového se nikde nedočtete, protože ta situace se mění. Jednou je inflace důležitá, pak zase není důležitá, jednou jsou data z trhu práce důležité, pak nejsou. Když byla krize finanční, a která začala na trhu s nemovitostmi, to byly strašně důležité data z trhu s nemovitosti. Jo? Vždycky je potřeba vědět, na co se zrovna zaměřuje zejména trh a především americká centrální banka. A to jsou ty data, které momentálně jsou pro trhy důležité. Teď to budou jednoznačně trh práce prostě, jo, v těch nadcházejících měsících. Někdy to může být inflace. Když všechno je v pohodě a Fed řeší inflaci, tak je to především inflace. No, takže a všechno, co je na inflace navázáno, jako třeba růst mest a tak dále, a tak dále. Takže to se mění. Jo, ta reakce trhu na ty jednotlivé data je vždycky potřeba to vnímat v tom kontextu té aktuální doby, která se prostě mění. Tak, ještě dluhopisem a jejich nakupování Fedem. Vzpomínal jste, že když Fed kupuje dluhopisy, tak tím snižuje výnos. Logicky, proč Fed snižuje výnos? Vždyť úrokové sazby jsou v Americe na nule. Nebo se jedná o jiné sazby? Jo, jedná se o jiné sazby. Ty sazby, které jsou na nule, jsou krátkodobé sazby. Fed je ovlivňuje prostřednictvím těch svých operací, když se podíváme na ty americké, když se podíváme na ty americkou výnosovou křivku, a já to jinak. Ne. Vteřinko, já mě se ukážu. A kdyby to bylo tohle. Ne. Tak to je GC určitě. Tak. Tohle je výnosová křivka ve Spojených státech. To zelené je aktuální situace. Vidíte, že ty krátkodobé sazby, jeden měsíc, tři měsíce, šest měsíců, rok, ty jsou v podstatě na nule. Fed ovlivňuje jenom tady tenhle začátek, ale od toho začátku se odvíjí i vývoj těch dalších měsíců a let, protože Fed má taky ten svůj forward guidance, což je ten dot chart, ve kterém nám řekl, že chce 3 roky mít sazby na nule. Takže víte, že až do 3 let ty výnosy jsou v podstatě na nule. Potom ty výnosy začínají postupně růst. Jo. Ale Fed samozřejmě chce snižovat i ty dlouhodobé výnosy a proto nakupuje třeba 10-leté dluhopisy, 30-leté dluhopisy a tak dále, aby snižoval. Že nad tím koncem výnosové křivky nemá zase tak velkou kontrolu. Jo? A pokud tu kontrolu chce mít, tak potřebuje nakupovat právě ty dluhopisy s tou další splatností. Takže proto to dělá. Jo? Proto ty výnosy jsou tak nízko, jako jsou i tady vzadu. Kdyby Fed nakupoval nic, žádné dluhopisy 10-leté, 20-leté, 30-leté, tak ty výnosy jsou dnes trošku jinde. Jo? Jinak tady vidíte, kde ta výnosová křivka byla, kdy to je 1. března 2016, no, tak vypadalo takhle, teď vypadá takhle. Když se podíváme na 1.1.2020, to znamená ještě před tím koronavirem, no, a co se děje, 1.1., že by tam byl nějaký svátek zrovna. Jdeme tady 2. tak. Jo, tak tohle takhle vypadalo začátkem roku, před koronou, tak to vypadá teď. No, ty výnosy byly úplně, úplně jinde. Tak. Zdravím, získal jsem nechtěně akcie Western Digital, výrobce harddisku se splatněním kuponového certifikátu
kuponového certifikátu do této akce, když prorazila bariéru certifikátu. Mám ji za cenu $43. Nyní tato akcie tvoří více jak třetinu mého portfolia a zaměřují se na hodnotové akcie pro dlouhodobé držení. Dle vašeho názoru má tato akcie potenciál vydělat více než 10%. A ročně neměla firma nějaký průser v minulosti, vy už tyto analýzy děláte dlouho, máte přehled. Tak přiznám se, Western Digital úplně nesleduju, ale tady jsem se díval, že vám Tom docela dobře odpověděl, takže na to mrkněte. A tak schválně, ale budu se na to podívat. Ale jako já o ní moc nevím, jenom tak jako co tam děje. Já vůbec nevím, jak to mají s těma diskama, jestli dělají ty SSD disky nebo co. Podně vždycky Western Digital znamenal ten klasický disk, ale už oni určitě nějaké ty SSDčka dělají. No, takže by se jim úplně nějak dařilo. Všechno se v tom plácají už jako další dobu. Stavaluace. 12 miliard, 9 miliard dluh. Nevydělávají moc, no. No, když něco, jo. Že by byli nějak ultra levní, to ne, ultra drazí asi taky ne, vzhledem tomu, kolik by měli vydělávat letos za příští rok. Nevím, nechápu, proč se jim to tak jako strašně mění, ty zisky. No, jeden rok miliarda, pak 900, pak 2 miliardy, pak nic skoro. A těžko říct. No, cashflow taky nějaké generují, ale jo, je to hodně cyklické asi, proto se jim to mění a ta akcie o tom konec konců vypovídá. Jo, nahoru dolů posledních x let. Teď jsme zrovna trošku dole, tak možná se to trochu zvedne a pak to zase klesne. A to si tak jako říkám pro sebe, já vůbec nevím. A zdá se, že teď jsme na nějakém tom nižším, na nějaké té nižší úrovni snad. Jo. Ale jako no idea. Jo, ta odpověď od Toma byla super. Tak. Dík za včerejší odpověď k akci. Dani, prosím vás, přečtěte si to po sobě, ty otázky, jo? Máte tam spoustu překlepů, jestli to blbě čte. Říkal jste, že akcie má ten, kdo jich koupí a potom ten, komu jsou prodané, tomu chápu, ale jak je to vlastně z pohledu firmy, která jich poprvé vydává, veď firma, která akcie vydává, potřebuje peníze a proto jich dává na burzu. Jo, jasně. A tak pokud nějaká firma se rozhodne jít na burzu a poprvé prodává akcie, to dělá tzv. IPO, Initial Price Offering, a to v podstatě dělá skrz nějakou banku nebo nějakého brokera svého vlastního. Většinou je to banka, Goldmani třeba, a kdy oni jim udělají celý ten prospekt a potom ty akcie nabídnou svým klientům. S tím, že tak jako zhruba zjistí, jaká je poptávka, k tomu uspůsobí cenu, ty akcie se prodají těm klientům a potom, jakmile je IPO, tak se v podstatě umístí na trh. Takže ta firma v podstatě má peníze k dispozici za prodej těch akcí ještě předtím, než ty akcie jsou na tom trhu fakticky. Jo? Potom už děj se vůle boží, pak už ty akcie jsou na trhu a už je má v merku. Trh, investory si můžou volně obchodovat. Tak, toť vše. To byly všechny dotazy, děkuji za ně a samozřejmě ptejte se taky pod dnešním ranním komentářem. Za mě je to všechno, děkuji pěkně a budu se opět zítra těšit na slyšenou.